OK, takže čus lidi, tady Martinis. Dneska společně zahrajeme hru Banana Eats. Na Robloxu samozřejmě, jako vždycky. Jsem zvědavej, podle mě to bude hororovka, jako vždycky. Skoro co natáčíme, tak je prakticky hororovka, ale pro malé děti. Jsem zvědavej, v životě jsem to ještě nehrál, takže jsem zvědavej, co mě čeká. Je to asi to, že nás bude jíst banán. OK. Můžeme tady vyhledat, dáme tady třeba escape, ale budeme vyhledat banana split. Zvedavej. Takže pokud by někdo tady toho znal, tak můžete do komentáře říct, jak co funguje, protože já to asi úplně nezjistím. Uvidíme, jestli mi to půjde. A pokaže CTRL, tak se skrčí. Můžu tím. Aha. No ten banán se zbavil připomnět, že já jsem to prostě neznal. Dobře. Já absolutně nevím, co tady mám dělat. Mám tady jako běžet jako hloupej, schovat je skříň. Pak nevím, jako fakt upřímně nevím. A asi umřu brzo. Protože nevím úplně, co mám dělat. Prosím, že mi tady nejde. Ne, mě našel. Ne. Oni už někoho snědli. Prosím, já to nehraju. To hraju poprvé. Jsou banány. Super. Teďka týpek prostě číte, protože mě vidí, že vás skoro furt. To není možný, já můžu. Můžu dotem. No, pak jsem se názorně ukázal, že banana split je absolutně nehratelný. Takže si musím podívat, jak to dopadne po druhém pokusu. Doufám, že druhý pokus konečně vyjde, ale hrajem. A mezi tím počkám na to, než se něco začne dít. Se bude druhé kolo. Čas, tak po dlouhé době už konečně skončila hra. A už tady nějaký 16 hvězdiček. Možná dostaneme někdy příštím díle. Možná, nevím. A uvidíme, co se budu banán teďkon já. Myslím, že mám 20%, takže budu banán. A uvidíme, no, co takové. Vám se musel kýchnout. Bylo to velmi důležité a jdeme na věc. Here we go again. Where dort? To je důležité, že si vzít dort. To budu banánek teďkon. Doufám, že budu banánek. A tak nebudu. No, mám banán na zadek, no. To se není dobrý, ne, že mám banán na zadek, to pak uvidí, že jsem. No, já jsem celkově zmatený. Tady můžu vidět, jaký to je banán. Už snělej banán. Out of order. Super. Proč teďko nevidí? Já ho tam viděl. Už na to můžu trošičku občůrat systém. Ne, to neužívám už. Ne. To je fakt zábavná minihra tohle. Dobrý.
protože tuhle věc tady máme. Pojď ty. 3 minuty a otevře se nám exit. Kámo, to se až srát. Ok, zjistili jsme, že banán nás úplně jako trochu vidí. Protože jsem zjistil, že když vemu ten banán, že můžu vidět tam banána, a chytne to někdo z nás a nedostane to, a dostane spíš to, že bude vidět, že banán uvidí jeho, než aby on neviděl jeho, takže se mnou i všichni ostatní, kteří se okolo hodně blízko jeho. Což mi přijde jako, proč? Každopádně dospělíte, protože to je konečně se to splnil, ale jestli jako někdo najdu další kus, tak už to pěkně kadím. Kašlu na to, Pojď to tady jednoduchý. Sbírám penízky. Exit Z otevře za 1 minutu. OK. To je banán. To je syrský banán. To je holmy. A jdeme se splnit. Nech mě. Matek. No. Nech mě bejt. Odejdi, prosím. Odejdi. Neříkej, že můžu. Prosím, teďkon. To musím dát. Musím to teďko dát. Ne. Prosím. Yes. Jo. Yes. Let's go. Dali jsme to. Já mám 2. Jo, já už vím, co já nevím. No, každopádně, pokud se vám líbilo toto video, tak určitě nesmíte dát like, nějaký odběr, nějaký koment, takže už to znáte. A u příštího videa zatím čau.